Tutaj mam wizję parcelą na wód dzieci przy blaszce, którą mam pro nas Michał przyprawioną. Sešli jsme se v okamžiku, kdy krize levice je viditelná jak nikdy snad v minulosti. Levice nemá svého kandidáta v prezidentských volbách, ale spod jednoznačně část levice se domnívá, že Zeman není kandidát levice. Tato bezradnost přichází po tom, co po celý rok 2011 se protestovalo na Václaváku, co se šlo 100 000 lidí dokonce. A toto všechno nemělo žádnou váhu v tom systému. Nic se nepodařilo změnit. Ale není v tom Česká republika sama. Totéž se dělo v Římě, v Madridu a děje se dále v Řecku. Takže takový první znak doby, které jsme se pocitli, je marnost protestů. Marnost protestů, protože protesty nerezonují ve společnosti. Je jeden ze základních rysů doby, které žijeme. Pokusil se to zachytit působem méně hlubokým než příklad Zygmunt Bauman, takovou metaforou autokempingu. Říká, že my se dneska chováme jako lidé, kteří přijedou do autokempingu, hledají si výhodné zaparkování fungujících elektrických přípojky a sprchy. A kritizují jen to, že ta sprcha nefunguje. Je to tak trochu, jako když byl první Majáles v roce 65, tak naše heslo bylo, je zbytečné vyměňovat žárovky, když nejde elektrický proud. A my bychom to dneska mohli obrátit, ta doba, které jsme se ocitli, její slova by zněl asi, když jde elektrický proud, máte právo jen měnit žárovky. Na více ne. Podle Baumana se jedná tady o hlubokou proměnu toho, co charakterizovalo demokratickou společnost, ať už její liberální nebo sociálně demokratické interpretace. Vstřícnost ke kritice. Společnost se vyznačuje tím, že máme volbu mezi změnou či katastrofou, ale díky svobodě ve veřejném prostoru a díky kritickým obrazům obce si zvolíme změnu a tím se katastrofě vyhneme. Mezi ty katastrofy počítám vlastně i revoluce. Všechny revoluce byly spojeny s nějakou katastrofou nebo byly dokladem toho, že společnost nebyla schopna se včas změnit. A Zygmunt Bauman se tou svou metaforou snaží říct, že vstřícnost ke kritice se pomíjí. Že existuje jakási kritičnost, protože nefungují, protože jsou špatné žárovky nebo spolu. Ale žádné základní otázky už té společnosti nelze položit. Jsme společností autokempingu. Michal Hauser klade tuto otázku ve své knize Cesty s postmodernismem, klade ji hloubě filozofičtí. A ta základní otázka, kterou on staví, je osud univerzalismu, nároku na univerzální platnost, kritika a emancipace. Až donedávna byla emancipace výsledkem kritiky společnosti. A ta kritika měla různé podoby, které popisuje. Marxismus je takový výrazný model kritiky, ale jsou jiné, nejenom marxistické. A výsledkem pak té kritiky je emancipace. A emancipace je radikální potřeba. To znamená, je to něco, co nelze uspokojit bez změny kvality celé společnosti. Nikdo z nás nemůže žít emancipovaný život mezi otroky. Nikdo nemůže žít emancipovaný život tam, kde druzí ho za emancipovaného neuznají. Tam, kde on nemůže antiautoritářském dialogu se střetnout s druhým a získat tu veřejnou identitu, která je neopakovatelná dimenze života. Nemůžeme v rodině ani nikde jinde získat tu veřejné uznání, která je zvláštní dimenze našeho života. A ta emancipace byla spojena s něčím takovým. Byla to radikální potřeba, kterou nelze uspokojit jen soukromě. Na závěr tedy řeknu, že ta kniha přichází nebo zamýšlí se nad tím, jak vrátit kritice a univerzalismu historickou nebo dějinotvornou energii.
jak, co je znakem společnosti, proč ty protesty jsou marné? No protože ten systém funguje tak, že jakoby ta emancipace, řekl vám příklad, tak teď jsem zachytil reklamu na nějaký přístroj, který ionizuje vzduch, nějak se to jmenuje Ionike. A ta reklama zní, uprostřed smogu a nečistoty můžete si utvořit ostrov blaha. Ostrov, když použijete ten přístroj. A ta idea té emancipace, že nemá cenu bojovat o změnu společnosti a za kontrolu ovzduší a tak dále, ale je třeba si koupit přístroj, který vytvoří ostrov slasti uvnitř toho moře škodlivin. To je jakási korupce demokracie a korupce společnosti, kterou on nazývá různým způsobem, téměř bych řekl, že zneužívá slovo postmodernismus, proto to není charakteristika posmoderní společnosti, ale je to jistě charakteristika toho zbožního fetišismu, v kterém žijeme. A všimněte si, proč je kampaň Schwarzenberga tak úspěšná, že celá postavena na tom zbožním fetišismu, na to, takovým tom, té emancipaci, symboly, té číro a té emancipace, té zboží. A toto je vlastně velké téma té knihy. Je třeba obnovit váhu kritiky ve společnosti, aby nás zase stavěla před alternativu změna nebo katastrofa. A aby taky byla znovu radikální potřebou lidí, a ne něčím, co uspokojeme na těch soukromých ostrovech slasti, jako je například přístroj na ionizující vzduch, který nás v Ostravě osvobodí, emancipuje od znečištěného vzduchu. Takže toto je idea základní, vlastně toto je téma té knihy, a proto bychom ji měli všichni čísta studovat. A úplně poslední slovo bych řekl, že problém nedostatečně reflektovaný v té knize, i anticipovaný, je to, že tato společnost skutečně nemá vnější, že nikdo nestojí vně. Tak například bych tam napsal knihu kritickou té společnosti a ty zvýší HDP. Já má nějaký obrat ekonomický, je to výrobek, je to zboží, má to nějaké. A zvýšilo to HDP, to je to země, prosím. A jak protestovat proti společnosti, která z každého protestu, který vystupuje jako by vnějšek, jako alternativa, to dělá součást sebe sama. Vtáhne do sebe a nepodceňujte to, že grafika Sex Pistols album, anarchistická, punkářská kultura proti establishmentu je dneska jádrem volební kampaně Karla Schwarzenberga. Tato obálka, která symbolizovala ten největší, teď nevím, jak se jmenuje ten, co se bufetoval z té kapely. Tato anarchistická vlastně skupina, která jako by byla vnějškem té společnosti, se dostává do této role. Je to velmi symbolické. Hrozí to vlastně všemu, jak si je ta obtíž je, že napíšu knihu o revoluci a stalo se za to profesor. A tento problém je vlastně velké téma, jedna z cest postmodernismu je taky to, jak protestovat proti společnosti, která každý protest okamžitě zařadí, vtáhne do sebe a stane se součástí jejího bývání. Nebo státu.